založení souboru Collegium Marianum mě vedla touha sdílet svou vášeň pro barokní hudbu se stejně zapálenými hudebníky. Už od začátku jsem přímo hořela pro hudbu barokní Prahy. Bavilo mě ji objevovat, chodit po archivech a přepisovat skladby tehdy ještě neznámých autorů. Základní seskupení bylo od začátku podobné tomu, v jakém hrajeme dnes. Dvoje housle, viola, violončelo, čembalo nebo varhany, kontrabas, teorba, flétna, často s jedním nebo dvěma zpěváky. Jádro ansámblu je stabilní víc jak jednu dekádu. Zdobí je naše nejlepší houslistka Lenka Torgersen. Od samého začátku s námi zpívala Markéta Cukrová, o něco později Hana Blažíková. Obě zpěvačky dnes patří k absolutním špičkám. Vyjmenovat všechny zásadní projekty není možné, ale některé z nich byly skutečně přelomové. V roce 2000 jsme pod vedením houslistky Chiary Banchini provedli oratorium Maddalena ai piedi di Cristo od Antonia Caldari, který jsme o 10 let později provedli s Hanou Blažíkovou v hlavní roli Magdalény i s barokní gestikou. Jsme známí tím, že objevujeme polozapomenuté autory. A ti, co patřili tehdy k nově objeveným, jsou teď po 20 letech notoricky známými. Už málo kdo dnes ví, že našemu známému koncertnímu cyklu Barokní podvečery předcházely hudební čtvrtky, tedy cyklus koncertů podle vzoru Hudební akademie hraběte Hartiga, který založil už v roce 1713. Naše koncerty byly vždy pestré. Publiku tak byly servírovány vedle instrumentálních a vokálních programů, též nejnovější kreace a objevy s tancem nebo s divadlem. A o Vánocích a masochustu pak nechyběla nějaká ta podívaná. V našich programech také ráda propojuji hudební a dramatické umění. Realizovali jsme opery s francouzskými režiséry či rozverná představení s francouzskými komiky. A v neposlední řadě je to aktuální spolupráce s loutkohereckou společností Buchty a loutky. Collegium Marianum je také rezidenčním souborem festivalu letní slavnosti staré hudby. Každoročně připravuje nový projekt, šitý na míru tématu daného ročníku. V letošním roce jsme realizovali náš vysněný projekt. Rekonstrukci orchestru Ludvíka XIV. 24 královských houslí. Tento projekt je plodem tříleté česko-francouzské spolupráce mezi Centrem barokní hudby ve Versailles, Pražským centrem historických umění Collegium Marianum a Francouzským institutem.